Vážení diváci, vítejte u nového dnešního videa. Tentokrát jdeme zase pro nějaké auto. Je to poslední auto, pro které snad už jedem. Já už nechci pro nic jezdit. Já jsem to netočil, ale na podzim jsme s bratránkem dělali Fabi kombi 1.9 SDI. A on mi teď volal, že už to auto nechce, že chtěl zavolat do Kovošrotu, aby si ho odvezli. A podle mě v tom autě ještě docela potenciál, protože to prostě kombi v naftě stažným. To jsem se rozhodl, že se na to jdem podívat, jdem to rozchodit na sídlák, kde to už asi půl roku stojí, přes půl roku. A odjedeme s tím domů, jsem zvědavý, jak si to půjde a že se tam to vůbec chytí a jestli se nám povedou rozchodit bubny, protože to určitě zase stojí se zataženým rukávem. Takže důvodu všechno, pozveme se pak zase na místě. Takže tuším scházíme. Takže to je ona. HTPčko to není, to je pro zmatení nepřítele. Tady vaše vozidlo. Dneska policie informuje, je významky vraku, nevím, zase tak ne, jako jenom guma píchla, prázdná, dofoukneme. No, trošku se loupé a je dobrá, si myslím. To ještě je obě země kouly. Tak, my jdem dofouknout gumy a tím zase začneme. Peťo, co na to říkáš? Zatě přestaň. Dobře. No, tady je povinná výbava, prostě klíče, gumofu, kladívko, baterka, vše nepotřeba. A už točím. Je to povolená baterka? Není potřeba ani povolená. Tak utahoval jsem to. To odflak, to utažení normálně. Jsem pospíchal do práce. Jo, a to je tady ze předu vlastně, tady je ten dlouhej. Nevadí. A jo, jede prostě. To je za mladá, na to jede. Já si myslím, že to odbrejkujem a tady funguje. Tak, který to jsou? Ach, to mělo být ono. Já jsem vážně divá si sliboval to auto ze sídláku. Ono už tady stojí, na mým soukromým privátním vrakovišti. Ale to by se mělo brzo změnit, pojďte se na to se mnou podívat. Jak jsem říkal, Fabia kombi. Na pátých dveřích sice 1.2 HTP, ale není to pravda. Je to prostě nafťák. Takže my se na to jdem podívat. Auto, bílá barva, samozřejmě hodně vorezlý dole. Je to prostě auto zadarmo na vota, který stálo na sídláku. Tady ještě vidět kolečko, jak byla nálepka vozidla označeno za vrak. Vykazuje známky vraku. Jsem říkal, že by to známky pánku by bylo lepší a vykazuje známky vraku. Má to hezký přední světla, ty jsou v pohodě, ale auto se loupe, přiloupe se kapota, loupe se střecha, je to nějaká 2003 nebo 2004 rok výroby, nejsem si přesně jistý. Takže už to něco nejezdilo. Druhá strana je možná i trochu horší, tady ten konec prahu. No, ale jako děravá není nikde. Minulý majitel na tom udělal brzdy, udělal na tom tlumiče, ještě asi nějakou náplně. Jediné, co chybí, zbývá vyměnit ty olej v převodovce, to ještě není. Ale jinak jako na tom docela zadřel, ale pak auto odstavil na sídláku a rok tam stálo. No, skoro rok tam stálo. Pak jsem ho vlastně odtáhl já, to je jeho historie. Takže pojďte se podívat dovnitř. Dovnitř je to teda strašný, protože do jedničkový Fabie téměř do každý teče. Když vám tam celou zimu teče, tak to prostě strašně plesnivý. Ty vepředu ani tak ne. A tam je ten tapec, už je vidět, jak je plesnivý. A hlavně ty zadky, ty jsou excelentní. Z auta jsem vyházel velký igelitový pytel bordelu. Bylo tam toho opravdu hodně. Bylo nějakých nahradních dílů, odpadky. Takže auto jsem vyklidil, nevysál, ale vyklidil. A co je důležité, že auto by mělo fachčit, takže my to můžeme zkusit nakopnout. Je tam baterka z juniora, stojí to tu už nějaký den. Nevím, jestli to půjde nakopnout. Odbrzdějno, jest. Tak. Nájezd máme 386 218 km. Tak uvidíme, ale.
No, tak já jsem, že mě někdy je možná blbý dotek na baterce, protože jo, vidíte, jak se ta ručička cuká. Asi není on i starter špatný. Nic, já jsem mu ukázal start, ale asi z toho nebude nic, a jak to běží. Bude slabá baterka, ona v tom junioru nebyla taky nic moc. Takže asi vyměním baterku a opět se vám ozvu, abyste to viděli v chodu a slyšeli. Ručík vyndaný a ručička měla ještě trhy. Tak otevřím kapotu, jdu měnit baterky. Původní baterka jsem myslel, že je špatná, a já jsem ji teď nabíjel. Myslím, že by mohla být dobrá, takže uvidíme, až ji tam razíme. Taková příjemná věc, máme tu rádio a myslím, že by měl i hrát. Jak se to pouští, ten Pioneer? Off, jo, tady. A musím říct, že to hraje vůbec špatně. Pěkný, pěkný, to je hezký. Baterku nabíjíme, že jo, v junioru, samozřejmě do benzíňáka malýho patří malá baterka, 44. Do nafťáka patří velká, 77. Takže ta je nabitá, tak nějak, ale zase rok byla v tom autě, tak uvidíme, jestli z toho něco bude. Ta juniorová má 12,3 V. Co se stane, když to píchnem do sítě? Pojď, holka, vlez tam. Na 5V, 2,3 ampéry do toho leze. Tak uvidíme, no, kdo sebe nabíje, tak jestli z toho ještě něco bude z té baterky. Jdeme. Tady se tak rozjíždí, baterka už má 13,1 V a 5 ampéry to tam láduje. Začíná to ukazovat, že je úplně vybitá, tak uvidíme. Já mám tam nastavené inteligentné ladovanie. Taká ploská nabíječka, myslím, že není moc dobrá, ale prostě je, tak ji nabíjím. Tak uvidíme, no, radši bych to nabíjel menším proudem. Další dobu, ale tady se nedá hodně zastavit, tady prostě jako, ona tomu rozumí líp než mi prostě. Klíče mám, jdem to nakopnout. Yeah. Tak, že dámy a pánové. Tam je tam volnoběh. Co u toho auta špatně, ručka má hrozně volný chod, ta by chtěla se řídit. Zadní brzy jsou nový, takže by to neměl být problém. Kulisa řazení je taková jako hodně vyběhaná a majitel to vlastně odstavil kvůli tomu, že se mu v tom blbě řadilo. Ale já nehažu flintu do žita, v servisu mu řekl, že to jsou nespíš synchrony. Mně přijde, že je prostě špatná ta kulisa. Já zkusím vyměnit tu kulisu za jinou, někde z vrakáče a uvidíme, co se s tím dá dělat. Je tady toho víc, co na vrakáči budu potřebovat, takže to budu se všechno obejít. Jdeme se podívat na motor a na zvuky, co to vydává. Zimní gumy vypadá ještě hodně pěkně. Ročník 21, protože nejsou tak starý, to je na pohodu. Přední taky, super. Jsou k tomu hliníkové disky s letníma gumama, z toho dva ty leťáky jsou úplně nové, což to je taky příjemný. Proto jsem dlouho to vzal, bylo mi líto, aby to skončilo v hutích všechno tohle. Taky Hankook, taky krásný vzorek. Akorát tady nevidím dotko. Já si zdobuje taky tak, že to bude taky dobrý. Takže Hankook taky. Tady nějaký dotko je, ale v tom se nevyznám. A jsou vlastně letošní zimu nejetý, takže jsou ty gumy jetý 21. Tři zimy, no.
Tady u mě v Kumbálu mám ty leťáky, jsou to klasické škodovácké hliníkáče. Dvě jsou pěkný a dvě jsou, myslím, že úplně nový nebo zánovní. No, nový. Oni jsou jmené to do, nevím, tomu 200 kilců, takže jsou de facto nový. Všechny čtyři mám. Takže to je taky fajn, to je taky z důvodu, proč jsem to vzal a proč jsem nechtěl, aby skončil ve šrotě. Tak, jo, ten poslední hliníkáč. Jak jste tam mohli vidět, auto skončilo nakonec u mě doma, jsem za to docela rád, není to úplně nejhorší. V první řadě, co nás čeká, je sundání tapeců, vyndání sedaček, důkladné vyčištění interiéru. Budu přetěsňovat dveře, protože tam teče pod těmi plechy, jako do každé Fabie, mě do Juniora taky teče. To pak uvidíte na tom videu, kde má Fabii, tak to určitě zná, protože mu tam buď bude týct, nebo mu tam teče, mu tam teklo. Takže to je jako kvalitní standard u Fabie. Přesujeme to na ty leťáky a dáme technickou. Když dáme technickou, vyměníme ten napínák a ten řemen k alternátoru. To možná uděláme dřív, ať to na té technické prostě tichý, je to dá lepší dojem. A potom, až to budeme mít po technický, chtěl bych pořešit tu korozi, chtěl bych vyměnit kulisu řazení a uvidíme, jestli to bude lépe řadit to auto nebo ne, nebo jestli je v háji převodovka. Takže to je takový postup prací, nebo bychom mohli dřív udělat tu kulisu, aby jsme viděli, jestli to má vůbec smysl na tu technickou jezdit, že jo? To je taky pravda. Uvidíme. Takže to bylo z dnešního videa všechno. Mějte se hezky a u dalšího pokračování videí s Fabií nebo u nějakého dalšího zase někdy ahoj.